Dobrý den, já vás tady vítám u mého anglického videa a dneska se pojďme společně podívat na to, jak tady v tomto jazyce vytváříme množné číslo. Tak pojďme na to. A množné číslo často vytváříme přidáním přípony S. Podívejme se na první slovíčko. Tím je boat, což je loď. A množné číslo bude pouze přidáním tady koncovky nebo přípony nebo sufixu s a vznikne nám bout cat, množné číslo, bude cat, což je kočka. Dog, množné číslo, bude dogs, což máme pes. Podstatná jména, která nám končí na písmenka s, ik, z, h a s, tak zde musíme přidat koncovku s. Nemůžeme pouze přidat koncovku s. A často se orientujeme také podle výslovnosti. Takže kdybychom k bus, což je autobus, přidali s, tak by to znělo jako bus. A strašně by to neznělo. Takže zde musíme přidat koncovku s. A množné číslo od bus bude basis, což je autobus nebo wish, což je přání, množné číslo, bude wishes. Pitch, pitches, což je fotbalové hřiště, nebo box a boxes, což máme krabici a boxes, dvě krabice. Pokud nám podstatné jméno končí na tvrdé i, tak je musíme v angličtině změkčit a přidáme v koncovku is. A tady to tvrdé i když se podíváme zase na výslovnost, tak by nám šlo velmi špatně vyslovit. Bychom zde přidali pouze S. Takže podívejme se na penny, což máme minci v Anglii. A penny. to by znělo velmi špatně. Takže máme penny, množné číslo bude pennies. Spy, což je špion, množné číslo bude spies. Baby, což je dítě, množné číslo bude babies city, což máme město, množné číslo bude cities. Pojďme dále. Máme několik nepravidelných slov, kde výše uvedená pravidla úplně nám nefungují. To znamená, že tady lens nemůžeme přidat žádnou příponu. A tady ten tvar množného čísla se musíme nějak naučit. Většinou se to naučíme v praxi, když si budete anglicky číst, poslouchat tady tu, tu um, angličtinu a um, nebo spousta lidí se to učí potom taky manuálně. Takže pojďme se na to podívat. Woman, což je žena, Protože v množné čísle bude women. Man, man. Child, children, což je dítě. Tooth, což je zub. Teeth, což jsou zuby. Food, což je chodidlo. Feet, chodidla. Person, osoba. People, lidé. Leaf, což je list. Leaves, což jsou listí. Mouse, myš. Mice, myši. Goose, což je husa. Geese, což jsou husy. Tak, máme jich ještě více. Half, polovina. Halves, poloviny. Knife, nůž, knives, nože. Wife, žena, wives, ženy. Life, život, lives, životy. Thesis, diplomová práce. Thesis, diplomové práce. Datum, což je datum. Data, data. Potato, brambor, potatoes, brambory. A některá podstatná jména nemají množné číslo. A těmi jsou sheep, což je ovce. Neřekneme sheeps, ale bude to jako v jednotném čísle. Sheep, fish, ryba. Fish, taky jsou ryby. A kdybychom řekli tady tohle len to fish a přidali za to koncovku s, tak fishes je potom druh ryb ale není to jako není to těch ryb více. Deer, což je jelen, deer, jelený. Species, to jsou nějaké druhy. Species, druhy, nebo druh. Aircraft, letadlo. Aircraft, letadlo. A v angličtině nazýváme tady to tímto agreement a znamená to, že některá podstatná jména mají tvár v množném čísle. Ale potom tady to sloveso be je v jednotném. Takže my třeba v češtině řekneme uh, noviny nebo novinky vycházejí v 6.30. Použijeme tam ten tvar množného čísla. Ale v angličtině to nebude the news are, ale bude to the news is at 6.30 pm. To znamená, novinky jsou v 6.30 odpoledne. Athletics je atletika. A uh, athletics is good for young people. Atletika je dobrá pro mladé lidi. Zase tady bude, tady tahle konc, nebo tady to slovo je so b nebude v množném čísle, ale bude v jednotném. Linguistic a uh, linguistika. Takže linguistic is the study of language. Takže linguistika zase je a darts. darts is a popular game in England. Darts jsou šipky. Že šipky jsou populární hrou v Anglii. A řekneme tady tuhle sloveso be. Bude v jednotném čísle. Nebude to šipky jsou. Nebude to darts are. A bude to darts is. A billiards. A, což je biliard. A zase řekneme Billiards is played all over the world. Pojďme dále, podívat se na náš poslední slide. A tím je tady zase agreement, který nám říká, že některá podstatná jména mají množný tvar, Před Předtím jsme měli tvar v jednotném čísle, tady teď máme tvar uh, v množném čísle. Takže například kowl trousers. A chci říct, kalhoty jsou příliš úzké. Takže řeknu větu. My trousers are too tight. Jeans. Okay? Takže nějaká rifle. Její džíny jsou černé. Takže neřekneme her jeans is. A řekneme her jeans are black. A glasses, což jsou brýle. A řekneme those glasses are his. Takže její Brýle jsou, nebo tyto brýle jsou její.